Dnešní video je podpořil největší prodejnou rybářský potřeb na Slovácku rybářským obchodem Fishmax, který se specializuje na prodej rybářských potřeb, má více než 10 000 různých produktů skladem, v e-shopu naleznete zboží přehledně uspořádané ve svých kategoriích, skrze které lze produkty filtrovat a procházet. Obchod Fishmax také nabízí zajímavý věrnostní program a slevy na e-shopu. Ahoj, zdravím vás všechny, vítám vás u nového videa, děkuji, že se díváte na moje video. Dneska jsem vyrazil natočit takový video na feeder, ale bude to úplně něco jiného. Bude to takovej, řekl bych, takovej urban fishing feeder, jo, takový městský rybolov. Kdy vyrazil jsem tady na řeku Labe, jo, je to v centru jednoho města, jsem tady u takového jednoho mostu. Není to z toho důvodu, že prší, jak vidíte, tak i když je prostě srpen, tak teď furt prší, jsou furt bouřky, teče dost vody, ale nejsem tady kvůli tomu, abych se skloval nějak před deštěm, měl jsem tohle takhle v plánu, protože dneska to bude úplně jiný feeder, jo, než jste u mě zvyklí, bude to, všechno bude spočívat úplně jinak, já vám to pak všechno průběžně ukážu a vysvětlím, ale o co půjde, tak na téhle řece, co tady táhne, tak tady nikde není moc nějaký žádný překážky. Jediný co, tak vždycky se vyskytne po nějakém úseku prostě nějaký most. To jsou takovéhle betonové sloupy, které drží ten most a to je ta jediná překážka, dalo by se říct, na celém toku té řeky. A právě tam já v těch místech, přesně někde tady, prostě u toho betonu budu chytat. Úplně těsně u toho, přesně, prostě to budu házet úplně až k tomu. Budu tomu muset samozřejmě přizpůsobit krmení, kvůli tomu, že jsme na řece, která fakt teče hodně. A bude to takový, nebude to takový jemný feeder, jak se třeba u mě zvyklí. Budou úplně jiný montáže, budu používat silnější prut. Já to budu všechno připravit, všechno vám to ukážu. Jo, doufám, že právě tady v těch místech, kde jsou ty překážky, tak se ryby budou zdržovat. Protože tam se trochu můžou odpočinout, jo, jak teče hodně vody, ta řeka prostě takhle táhne. Tak tady v těch místech, které by se můžou zastavit, trochu se skovat před tím proudem, jo, odpočinout si a právě tam můžou přijímat tu potravu, kterou se já budu pokusit snažit tam nějakým způsobem dostat a hlavně ji tam udržet. Takže jdu to nachystat a jdeme na to. Jdeme ještě na začátek, teď budu začínat krmením, ale na začátek se vám omlouvám, jak jsem říkal, tam ve velkém městě, tady pod tím mostem, že bude prostě horší kvalita toho zvuku, že mě tak neuslyšíte. Začnu krmením, kde tady mám klasický koupený mix, je to method mix, z toho důvodu, že je to je hutnější krmení a budu používat takhle přichytání a feeder. Takže mám tady prostě klasický, už hotovej method mix, který je potřeba si uvědomit, jak já budu chytat, protože jsme na té řece, tak to krmení bude trošku jiný. Bude to hlavně hutný krmení a jako další věc, abych si já to krmení udržel na místě, musím si představit to, že já nahodím do nějakého místa třeba jednou kouli a samozřejmě ten proud mě to bude brát po proudu pryč. Takže já musím to krmení dělat co nejvíc těžký a hutný, aby dopadlo rychle na dno a nevzala mě to ta voda až moc. Jo, nikdy neudělám krmení, aby to ta voda nevzala. Takže musím s tím počítat, že budu prostě tady krmit a budu chytat tady. Trochu níž po proudu, kdy ta voda mě tam bude splavávat, tam se budou držet ty ryby. Pak budu i k tomu přizpůsobovat vlastně svou montáž, budu používat dlouhý návazec, aby si nahodil do toho místa, kde budu zakrmovat, ale to krmení se mě bude uvolňovat po proudu a ten návazec se mě napne a bude vlastně přesně v tom místě, kde budou ty ryby sbírat tu potravu. Takže mám tady ten method mix. Abych to krmení celý zatížil, udělalo těžší, líp to lepilo, tak to používat hlínu do krmení. Dá se použít i obyčejná hlína, doporučuji třeba z krtiny, jo, přesát to přes síto. A to se dá taky použít, nebo se prostě dá koupit v rybářském obchodě přímo na to specializovaná hlína. Takže to já dneska budu používat. Takže já si teď do toho krmení přidám nějaký množství té hlíny, musím si to vyzkoušet, jo, kolik bude potřeba, pak to už tak přidám. Budu to krmení celý přesývat tady přes síto, aby to krásně prostě fakt, ta struktura byla dobrá, protože to lepilo, drželo to. Do toho krmení budu přidávat ještě kukuřici
A mám tady takový hydrový mikropeletky, které jsou zase takový těžký element, který půjde prostě ke dnu a nepůjde prostě s proudem řeky jako nějaký prostě takové ty lehké částečky, tak nepůjde s tím proudem. Já se do toho teď základního krmení dám, ještě než ho navlčím, trochu hlíny. Jo, nedá se nějakým způsobem říct, jakkoliv množství té hlíny. Je to vždycky individuální, podle toho, jaký je ten proud, jo, kolik toho krmení používám a jak budu chyt, jakým stylem budu chytat. Já jsem tam teď přisypal to krmení, teda tu hlínu, promíchám to s tím krmením. Zase prostě ne té hlíny tolik, aby to nebyla samá hlína, ale musím to prostě lepit, je to potřeba to prostě vyzkoušet, jo, hodit si kouly do té vody a tím to celý zjistíme. Tak, teď to celý navlhčím, ty peletky nebudu přidávat teď, protože to jsou peletky, které jsou navlhčené, takže nebudou mě pak sáknout nějakou vodu, takže je nebudu přidávat teď, aby nasákly, ale přidávám je až potom, že jak jsem že už jsou přímo nasáklí, jo, už jsou navlhčené, takže je nebudu přidávat teď, abych si je moc nedrtil přes to síto, až budu přesívat, přidám vodu. Krmení jsem promíchal a jdu přesýval. A krmení je hotový, jo, krásně to lepí. Ještě ho chvilku nechám a pak ho ještě trošičku dovlhčím a půjdu to hned vyzkoušet, co to bude dělat ve vodě. Teď si budu rozbalit pruty, připravit montáž a budu to tam pomalu zakrmit, aby se tam ty ryby natáhly a snad se nám podaří dneska něco chytit. Zatím se sem natáhly samý holuby za krmením, takže na ty to funguje, uvidíme, jestli to ještě bude fungovat na ryby. Právě jsem si to místo, kde jsem chtěl chytat, prohodil, takhle jsem si napůl přivázal samostatný olovo, abych zjistil, jak je to tam s váskama a tak. Bohužel jsem zjistil, že přesně v tom místě, kde chci chytat, na tom takhle, jak se ten beton takhle vlastně ohýbá, na tom zlomu jsem chtěl chytat, tak tam je nějaká váska, takže jsem to trochu překrmil ještě víc dopředu a budu chytat na kraji úplně toho betonu. Bude to hodně zajímavý, protože kdyby náhodou přišel nějaký kapr, tak si myslím, že to okamžitě napálí hned tam doleva, kde jsou vásky, nebo doprava, tamhle, kde čouhají z vody všaký klacky a nějaký haluze, na které jsou všude pověsený rybářský vlasce. Takže to bude zajímavý, takže radši udělám takovou trochu silnější sestavu, abych to mohl za tu rybu trochu se opřít. Pro tenhle lov, který je na takové řece, v tomhle proudu, tak budu používat silnější prut. Je to medium prut, který má vrací zátěž 80 gramů. Budu používat buď 50 nebo 60 gramový krmítko, abych to tam udržel. S tím, že když tam bude to krmení, tak to bude dostatečně těžký. A vlasec kmenovej mám 20. Navlascový vlasec používám na feedricky, já jsem zvyklý používat buď 14 nebo 16. Ale dneska, když tam jsou také ty překážky, tak zvolím aspoň 18, abych měl nějakou jistotu, že kdyby to vzal kapr, tak to nemusím hned uříznout. Budu si to teď navázat a ještě vám pak o těch montážích něco řeknu. Jinak, protože tam jsou ty vásky, tak nebudu používat žádnou montáž, která je napevno, žádný pattern, nic takovýho. Udělám to klasicky na průběžno, aby kdyby to ryba uřízla, tak netáhne sebou celý krmítko. Jinak budu chytat jenom na jeden prut, na feeder, protože když vždycky chytám také na feeder nebo tak, tak mě to prostě nikdy nedá a musím prostě tady vedle nahodit prut, na boilies prostě nebo nějakou větší rybu,
Vždycky to tak dělám většinou, že nechytám třeba na dva pruty feedrový, spíš se věnuju tomu jednomu prostě pořádně, snažím se tomu prostě zakrmovat, házet do stejného místa, jo, než u dvou prutů, to pak zabírá to hodně času a nedokážu se tolik věnovat těm obou prutům, protože si vždycky radši hodím prostě tady jeden prut bokem, dal jsem tam nějaký bojlíz bez zakrmení, hodil jsem to tady vedle, tak si to tam leží a budu se věnovat prostě plně tomu feedru. Jenom to prostě navlíknu na vlasec, sem navážu obratlík, do kterého dám tam přitom nějaký stoper, do kterého pak jenom převlíknu, do kterého pak jenom připojím návazec, který si ještě uděláme a to bude celý. Co se týká navazcového vlasce, tak nikdy jsem o tom moc jako ve videích ani to nezmiňoval, jaký třeba používám já vlasce, jaký mám vyzkoušený a tak. Spíš se mě vždycky ptáte do komentářů na typy prutů, jo, špičky, jaký krmítka, něco takového, háčky a na vlasce moc ne. Takže jsem to chtěl dneska trochu zmínit v tomhle videu. Já jsem vyzkoušel za tu dobu, co chytám na feeder, což už je spousta let, tak spoustu vlasců na návazce, jak jsem říkal, používám nejradši 14 a 16. Jo, a vyzkoušel jsem spousta značek, Mivardy, Dam, Kolmik, všechno možný. A zastavil jsem se u značky Mikado, jo, kterou prostě za mě těch návazcových vlasců prostě co se týká feedru, jo, těch nižších průměrů vlasců, tak prostě top. Jo, nemám s tím absolutně žádný problém. Líbí se mně to, že když tam mám tu 14, nebo i když mám tu 16, ten vlasec má prostě vyšší nosnost, jo, než třeba ostatní značky. Proto si můžu dovolit prostě běžně chytat na 14, mám na to prostě chycený krásný ryby, jo. Daleko víc, než tam vůbec prostě je daná ta hmotnost, kterou to má vlastně ten vlasec vydržet. Ta hmotnost je samozřejmě u všech vlasů prostě orientační a musím to brát trochu s nadváhou. Ale mám to prostě vyzkoušený. Dneska budu používat tady ten, říkal jsem, že tam dám 18, ale začátku zkusím tu 16 a uvidím, co to bude dělat. Tak budu používat zase prostě tady Mikado, tady ten vlasec, pak vám ukážu. Jo, je to 0,16 na 3,8 kg. Mám ho vyzkoušený, perfektní vlasec na návazce, na feeder. Prostě drží, jo, prostě i když chytám někde prostě v horším terénu, tak prostě není nějak podřený. No, prostě vydrží prostě fakt dlouho dost. Jinak používám běžně 14, taky Mikado. No, teď prostě nevím, jak se jmenuje, teď tady zvon nemám u sebe, abych vám ho ukázal. Ale pak vám ukážu aspoň tady tu 16, kterou používám. Já teď předělám ten obratlík. Co se týká u těch návazců, tak to byly vlasce a háčky, ty používám jedině kolmy, což je za mě úplná špička prostě háčků, co se týká feedraziny a plavany. No, kdy já prostě rád používám malý háčky, ale za to u toho kolmiku prostě vím. Zkoušel jsem taky prostě spoustu háčků, jo, nevím, třeba hodně, vím, že hodně používaný jsou háčky Owner. Vůbec nic proti ním nemám, používám je na jiný technikolovu taky, ale na ten feeder prostě se mně stávalo to, že šel jsem chytat na feeder chytáte prostě, dá se nachytat za nějakou určitou dobu prostě spousta ryb. A taky jsem se chytat jednu výpravu, nachytal jsem nějaký ryby, šel jsem chytat druhou výpravu, nachytal jsem zase nějaký ryby a pak už ten háček prostě byl dostupený. Což je velký problém, zjistíte to tak, když třeba napichujete červy, tak zjistíte, že ten červ prostě vám praskne nebo vyteče, jo, že to prostě tím krásně neprojde. A to za mě prostě bylo problém, kdy jsem musel prostě ty háčky měnit, dalo by se říct po každé úspěšné vycházce, kdy jsem nachytal víc ryb, tak jsem prostě přišel na tyhle kolmiky, které jsou teda, dalo by se říct, jednou tak dražší, ale není to žádná pálka a fakt se prostě to vyplatí. Já používám, jak jsem říkal, malý háčky, ale za to prostě fakt z pevného drátku a potřeboval jsem prostě najít ty háčky, které budou perfektně ostrý, nebudou se tupit, vydržej a našel jsem to až u toho kolmiku. Takže to vám můžu jedině doporučit, jo, kdybyste se na to někdo ptali, tak to je věc, o které jsem nikdy nějak ještě jako tak moc neřekl, jaký používám ten návazcový materiál. No, jinak co se týká těch prutů, špiček, krmení a všeho, tak na všechno na mém kanále najdete videa. Jo, takže buď se tam podívejte, nebo mě prostě napište tady dolů do komentářů. Já vám to tam, pošlu vám na to odkaz, snažím se vám všem odpovídat, vůbec není problém. Jestli máte jakýkoliv dotaz, neváhejte nám se do komentářů zeptat se. Napište tam klidně, co byste třeba, když ještě o tom třeba nemám žádný video, nebo to na mém kanálu nenajdete, tak klidně napište, co byste potřebovali vidět, co by vás zajímalo. Já klidně o tom natočím video, není to vůbec žádný problém. Jo, prostě napište do komentářů,
a určitě se s tím dá vždycky něco dělat. No, takhle prostě mám průběžně krmítko, aby to jezdilo, případně kdyby to ryba urvala, krmítko odpadne a ryba může vlastně jenom znávat se, kde úplně mikroháček prostě jede pryč. To vyloženě feedrovej vlasec a nachytání na plavanou. Na vlasec budu dělat delší, takže si ustřihnu asi zhruba 70 cm. S tím, že to přenavázání se zkrátí zhruba na 40 na 50. Na jednom konci si udělám jednoduše smyčku. Je to dvakrát, když si udělám takhle smyčku, dvakrát to provlíknu tou smyčkou, naslíním, pomalu dotáhnu. Vždycky si to pak také nasadím ještě na prst tu smyčku a dotáhnu to prostě na tvrdo. Utřinu konec. A mám takhle očko, který nasadím do toho obratlíku způsobem, že to očko provlíknu obratlíkem. Tak, takhle vlastně to očko, takže teď očko jsem protáhl tím obratlíkem a teď ten druhý konec vlasce, kde už můžu mít háček, já ho tam dám až pak, aby se mě to líp navazovalo, tak provlíknu tou smyčkou na tom návazcovém vlasci. Tím jak to provlíknu, takhle stáhnu a krásně jsem to přidělal na ten obratlík, je to takový, dalo by se říct, skoro až bezuzový vázání, kde se to prostě jenom provleče, můžu ty návazce rychle měnit a je to za mě prostě takhle funkční, jo, u toho slabého vlasce, kdybyste dělali nějaký prostě klasický uzel, že to párkrát prostě se umotá, provlíkne, tak u to, těch slabších vlasců je to problém v tom, že se to fakt prostě ten vlasec podře, jo, prostě se to tam trochu přepálí a pak to nemá takovou pevnost jako tohle. A nakonec předělám prostě háček a je to hotový. Tam právě skočila na mém místě jedna ryba, ale vypadá to na nějakého dravce, který tam mluví, což není úplně dobrá zpráva. Tak, hotovo a jdem na ně. Mám to tam, jako první budu používat, zkusím takhle tři červíky, jinak, tak pak, jinak bych pak zkusil kukuřici po případě, nebo i něco dalšího, ale nejvíce řím těm červům a té kukuřici. Já budu to nahodit, je trochu obtížnější tady nahazování, ale doufám, že to nebude nějak trhat, že se nějaká ryba povede. Jinak nezapomeňte mě sledovat i na Instagramu, tým u vody. Tady dole to vidíte, máte to i dole v popisku videa. Dávám tam různé příspěvky, co se týká rybaření, jo, i nějaký krátký videa. Takže určitě budu rád, že tam podpoříte svým sledováním. Vždycky za nějaký čas tam dělám i soutěže, když tam na to určitě mrkněte a já teď jdu nahodit a doufám, že se vám něco povede. Tak hnedka po náhozu, hnedka první ryba, nebude to nic velkýho, ale paráda. Už je tady u kraje. Dostal jsem ji hnedka z těch překážek, což je úplně super. Na tom proudu docela síla. Na cejna. To je pěkný cej. Mám tady první rybku, krásný cejn, paráda. Paráda, jdu opustit zpátky. První záběr přišel hned na druhý nához. První nához se mi nepodařilo nahodit tam, kam jsem chtěl, tak jsem to hnedka stáhnul, přehodil. A jakmile jsem zatrčil do toho mýho místa, kde jsem zakrmoval, kde jsem si to připravil, tak prostě hnedka záběr, ani jsem nepoložil prut, takže to funguje a doufám, že to půjde dál, že se podaří třeba i nějaká větší ryba než cejn,
Ale tyhle ty ceny jsou fakt pěkný, takže člověk se takhle pěkně zachytá. Teďka po dvou cejnech tady mám dalšího cejna, snad ještě větší než byl ten druhý, prostě úplně paráda. Je to tady takový hodně náročný chytání v tom, že kvůli jedné rybě musím nahodit třeba až 10krát, abych to fakt hodil toho správného místa, jak to hodí kousíček vedle, prostě u záběr není, je to váska, jo, hned se mě přihází, zachytne nějakou větev. Musím se vám ho ukázat. Tak bych je o něco větší než ten první mohl mít něco málo přes 50. Tady ten má o trochu víc, je to hlavně ta váha, jo, tady ten je o dost těžší. Nádherný cejn, parádní chytání. Je to trochu náročný, v tom, že se člověk musí hodně trefovat, ale pak to stojí za to. Nádherný ryby. Jdu ho pustit, paráda. Takže mám už krásný chycený tři cejny, jak jste viděli. Je to o tom, že už jsem dokonce urval asi dva háčky, protože jak já nahodím tamhle do toho místa, házím úplně na kraj, na ten roh, tak když to hodím kousíček vedle, tam fakt hraje roli 10 cm, tak mě ten návazec prostě se zachytne hned od nějaký větve. Zkoušel jsem chytat trošku prostě víc, trvalo mě, než jsem tady prochytal, než jsem zjistil, kam to mám fakt přesně hodit, aby prostě byla šance na záběr, protože jak to hodím kamkoliv jinam, prostě záběr není a záběr je vždycky hned po nahození. Jakmile nahodím, počkám maximálně minutu a vím, že když do minuty není záběr, že je to prostě váska nebo že jsem to hodil prostě špatně. Jo, zatím krmítku jsem zatím neurval ani jedno, takže to zatím dobrý, ale je potřeba se fakt soustředit na to, to tam hodit správně, takže kvůli jedné rybě to tam prostě přehazuju několikrát, dokud prostě po minutě není záběr, hned vytáhnu, zase nahazuju. Jo, ale zase to stojí za to, že ty ceny jsou prostě nádherný, jo, prostě mají, ten první byl teda menší, ty měli tak 40, ale tady ty oba druhý měli přes 50 cm určitě a ten poslední, ten měl i takovou lepší váhu, byl už takový pěkně vypasený. Je vidět, že to jsou starší ryby a že se jim tady daří, takže já teď jdu zase tam poslat a snad přijde ještě nějaký. Jinak jsem chtěl ještě zmínit, že veškeré věci,
co vám ukazuju ve videích, jo, veškerý prostě rybářský vybavení, tak seženete na fishmax.cz, to je můj partner pro mé rybářský videa, jestli tam určitě mrkněte, když budete něco potřebovat, najdete tam úplně všechno. Já jsem teďka tady lovil řeky bordel, protože nechápu, jak když někdo jede přes most autem, tak vyhodí prostě z bokínka do řeky prostě pet flašky. Prostě to vůbec nechápu takovýhle lidi, když jsem to tady pod Birákem lovil. Nestačilo to, že jsem, když jsem sem přišel, tak jsem musel tady taky pozbírat prostě bordel, jo. Musím teda říct, že to bylo i po rybářích, že tady byly taková ta krabička, jak se v tom prodávají rousnice, jo, takže prostě bordel tady, jo, ještě to lidi hážou prostě z auta do řeky za jízdy, prostě nepochopím, že vás prosím o to, aby když jdete na ty ryby, můžete si prostě po sobě všechno, co tam přinesete, odnesli domů. Jako když takhle jsem tady, teď chytám ve městě, tak nevím, tamhle prostě 100 metrů je určitě nějaký koš, takže to už není problém to vyhodit a je to pro mě úplně zbytečný a škodíme sami sobě. No já teď zase tam prostě hážu, hodím, čekám minutu, jak není záběr, hnedka se přehazuju. Protože vím, že jak není záběr, tak buď jsem to hodil za A špatně, nebo za druhý jsem nikdo ve vásce. A nemá cenu prostě tady půl hodiny třeba čekat, když by mě tam někde háček prostě vysel za nějakou větev nebo za něco. Jinak ještě pořád trochu kape, trochu prší a vody teče docela dost, takže ten produkt to docela bere. S tím samozřejmě souvisí i to, že tou řekou teče spoustu bordelů, tak i proto to přehazovat to chce častěji, protože už jsem vytáhl tady na háčku prostě taky spousta bordelů. Je určitě přehazovat a jak jsem ještě nezmínil, jsem chtěl ještě říct o tom krmení, tak když se do toho krmení přidá ta hlína, tím se to krmení jakoby naředí, tak je vždycky dobrý do toho krmení ještě přidat nějaký posilováč, jo, ať už sypkej nebo tekutej, já radši teda používám v tomto případě sypkej, abych vlastně, když jsem to naředil, tak abych tomu dodal zase tu vůni, abych tím prostě jakoby ochutil i tu hlínu, protože jinak to krmení je tím, že tam dám tu hlínu, která jakoby nemá žádnou příchuť nebo tak, je neutrální, tak jakoby zeslabím sílu toho krmení. Takže je dobrý tam něco přidat a ničem to vylepšit, jo? Můžete přidat třeba i tekutou melasu, tak na tyhle velký cejni by to byla úplná paráda, mají to rádi. Jak já jsem určitě byl zatím spokojený, protože tady ty cejni, prostě, jestli bych tady měl chtět nějaký, nevím, 40 kapři, nebo takhle tady ty cejni přes 50, tak bych byl prostě spokojený v obou případech. Zatím jsem chytil 3 za nějaký 2 hodinky, není to fakt, že by byl prostě záběr za záběrem, ale musím prostě fakt furt přehazovat. A vždycky to trvá, než se dostanu k té rybě, ale za to prostě pak ta ryba za to stojí a se přehodit a snad se mě podaří aspoň ještě jednoho cejna udělat, než to budu balit. Takže, jak jsem říkal už předtím, když budete mít jakýkoliv dotaz, nápad, co byste chtěli, jaký video, píšte všechno do komentářů, sledujte mě na Instagramu, jo, mrkněte na Fishmax a teď to jdu zase přehodit, že zase teď to tam už leží jako 5 minut a nic. Chtěl jsem to chvilku díl a prostě fakt to nemá cenu nechávat díl, takže to přehodit. Ten čas, který jsem si stanovil na tohle video, právě vypršel, takže už to půjdu teď balit. Pojedli se mě krásný cejní, jsem za to spokojený, že to tady fungovalo. Takový trochu jiný ten feeder, není to tak jemný, prostě jako jste zvyklí třeba z mých videí, kdy prostě chytám fakt hodně najemno. Tady je prostě potřeba chytat těžký krmítka, 50 gramů a vejš. Jo, silnější vlasec, používat tomu i silnější prut, s tím souvisí silnější špička toho feedrovýho prutu. Jak říkám, záleží prostě vždycky o tom, jaký je ten prout řeky a na jakém jste místě. Doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, tak určitě lajkujte, odebírejte. Já vám děkuji, že jste si dívali na moje video a příště se uvidíme zase někde u vody. Petru, zdar. Ještě záběr nakonec, jak to tak vždycky bývá. Už jsem zval foťáka tak, takže vám ještě takhle ukážu, že tu přišel čtvrtý cejn. To je krásná ryba.